No je jasné, za kým hala stojí, ale není divu, Hindlář není jen domácí borec, co se týče národnosti, ale také rožně rodák z Příbrami a odchované z Příbrami. Moderátor to pošťouchnul, aby hala řvala, což tady asi nebude takový problém. Tak jdeme na to. Úder do slabin. Salvenis má 5 minut na rozdýchání. Tak je to ten první, který povolil ten úder do slabin. Ale jdeme dál a hned přišla tvrdá z přední ruky. Která Lotyšem otřásla. Lotyšovi se úplně nechce jít do těch přestřelek. Vypadá, že Jakub Šindelář silnější, rychlejší, přesnější. Mně Šindelář má i výškou převahu, takže Lotyš musí zkracovat tu vzdálenost. Je to taková ta hra. Zkrátka musí udělat víc, aby na soupeře dosáhl. Teď Šindelář tvrdě trefil a Lotyš se to hned snaží vzít na zem, kde by si mohl odpočinout. To je cesta pro Lotyše. Jakub Šindelář je v halfguardu. Dobrá pozice pro zápasení. Nohu vytáhnul celkem snadno. A teďka se snaží přelézt nahoru. A máme tady arm triangle. Drží arm triangle a to vypadá, že pustí. Máme tady konec. Jakub Šindelář získával svou první výhru v profesionálním MMA. Plní si sen na domácí půdě. Musím říct, že arm triangle měl krásně zavřený, byť ho neměl v takovém zámku, jak bych si představoval, a stejně to tou silou dokázal utáhnout. Hezky nasazená technika. Šel si za svým a věděl, co dělá. Ta finální chvíle. Teďka určitě řve hala v Příbrami. Pokud se nepletu, tak tohle byl možná úplně nejrychlejší zápas dnešního večera. Bavili jste se? Dámy a pánové, v prvním kole, v první minutě a 49. vteřině arm triangle vítěz Jakub Šindelář! Jakube, gratulace od srdce. Dneska tahle hala tady přišla kvůli tebe. Jaký je to pocit? No, tak je to fantastický pocit. Já jsem hrozně rád, že mě tady přišli podpořit kamarádi a hrozně si toho vážím, protože kvůli tomu jsem dostal i hlavní zápas večera, což za to děkuju i vám, speciálně tobě, protože to, o tom jsem ani nesnil, že bych tady doma měl mít hlavní zápas. To je neskutečný. Říkal jsi mi jednou, jak jsme spolu natáčeli poprvé, říkal jsi mi, že jednou jak jsi tady vyhrál, že to byl nejlepší pocit v životě. Dá se to dneska vyrovnat, dá se to porovnat, nebo je to lepší? Ale určitě, je to, nedokážu říct, jestli je to lepší nebo stejný, ale je to prostě jeden z dvou mých nejlepších dnů v životě. Teď tě pustím, Slavit, chci, aby si něco řekl pro tady tyhle lidi, ale hlavně pro lidi u obrazovek. Na, teď je slovo pro tebe. Takže já hlavně děkuju tady
svým kamarádům, co mě přišli podpořit. Děkuju vám, mým kamarádům, co koukáte v televizi, všem fanouškům a sledujte GCF, protože to dělají fakt super a děkuju jim za tuhle příležitost. Jakub Přidělář, tohle si zaslouží velký potlesk!